u babičky takovej bordel. Ještě, že je v práci, babi, vy? Babi Přeštická. Kdo potom bude uklízet tu mou kuťa? Bože, bože, bože. Ne, Vojtišku, už to nech si blázen. To by nám babička dala. No, když budeš chtěj vormouky, ty. Ty jdi, prdložka. Kdyby nás babička viděla, co pa babi, ale děda. Ten by nám dal. Ten by řekl mamině, že tě nehlídá, vy. Ty jsi tady udělal domácí pískoviště u babičky v Přešticích, jo. Co pa si to udělal? Co pa si to udělal, co? Haló, a jak je velký Vojtišek? Jak je velký? Takhle je velký, ano. A udělej papa mamině. Udělej mi papa. Udělej papa mamině. Vojtišku, udělej papa. Udělej papa. Až budu chtít, vy. Třeba to máš víčkovi. Vojtišku, nebouchej se. Udělej halo. Udělej halo s víčkem. Halo s víčkem. Halo. Děláš halo. Halo. Halo.